sice nemám, ale tenhle smrad probere i mrtvýho. Pane Basete, vydal jsem nějakou depu na jídelní stůl. Jo. Můžeš mi říct, tričí, co se to tady dole stalo? Nic, vůbec nic. Nic. Zemřel otec tohoto mladého muže. Otec Richieho Basseta. Pane Tomsne, tomu nerozumím. Tak to jsme už dva. Díky, pane Forbrighte, díky. Poprosím, najdete vzadu ve skříni. Příbory jsou v šuplíku ve stole. Tak to bychom měli. Otec Richieho Basseta. Ale vždyť jste mi říkal, že je to Erik Svon, váš domácí. No ano, a to je taky on. A jak tedy může být Erik Svon otcem Richieho Basseta? Richie už mi několikrát ty souvislosti vysvětloval. Promiň, Ruperte, asi jsem tě přeslechl. Jak může být tady pan Svon vaším otcem? No jak, víte, totiž, když jsem byl ještě malý chlapec, tak můj otec, ten dřevorubec, ztratil právě. Moje rodina zažila těžké časy a tak se jednoho dne rozhodli, že mě dají na výchovu k panu a paní Svonovi. Takže pan Svon byl váš pěstoun. Ta ano, z matčiny strany. Takže to mi chcete říct, že dnes zemřel jak váš tatínek, tak váš pěstoun? No správně. Pan Erik Svon tady dole a Norman Basset nahoře v mansardě. Takže vy jste za jeden jediný den ztratil hned dva tatínky. To on je totiž hrozně neopatrný. Ano, smutné. A jak zemřel Norman Basset? Tak ten spadnul ze stromu. Ze stromu? Ano, on chtěl před zimou trošku zatrénovat a urvala se s ním větev. Tak tak, jistě. Každopádně ke smutným okolnostem, které nastaly, tak už vám pan Svon asi ty formuláře nepodepíše. No to je tedy velmi nemilé. Ano. Víte co? Vzhledem k tragickým okolnostem bychom měli na tu podporu v podnájemném zapomenout a já vám všechny peníze vrátím. No to je velmi šlechetný nápad, Ruperte. Malá oběť ve srovnání s tvojí ztrátou. No to je fakt. Pane Jenkins, je mi hrozně trapné, že se musíte vrátit do kanceláře, tak říkajíc s prázdnýma rukama. Ale vůbec ne. Ne? Podepsat může paní Svonová. Paní Svonová? Jistě, protože v mojich aktech stojí, že vám byt pronajal manželský pár Svonový. Ano. Tudíž ničemu nebrání, aby právě ona potvrdila, že jste tady po celou tu dobu bydlel. Bydlel? No výborně. Je doma? Jo. Ne! Pracuje. Ano, dlouho pracuje. Promiňte, neviděl někdo pana Svona? Pan Erik Svon už odešel. Proč se ptáte? Jmenuji se Chapman. Doktor Chapman. Aha, doktor. Domnívám se, že se uložil k odpočinku. A můžete mi říct, co se stalo? Trefily se do něj jedny dveře. Aha. Našel jste ho, pane? Já vím, kdo jsi. A já pomalu začínám přemýšlet, kdo jsi vlastně ty. Doktor Chapman a já máme na tebe několik otázek. No, ale víš, my tady ale nejsme sami. Pro mě, za mě tady může být na návštěvě třeba královna. Proč kulháš? Ale já přece vůbec nekulhám. Co ta hůl? Já? No tak to se mi vrátil ten starý ten, no. Jaký starý? Myslíte jeho dnu? No, no. No, prosím. To je přístup. Pozitivní.
primitivní přístup vítězství mysli nad zlomeným tělem. Já si to říkám každé ráno, nemám dnu. Já nemám dnu! No já jsem vyléčený, já vám tak strašně děkuju. Já nemám dnu, no! Přijít v nějakou vhodnější dobu. Posaďte se. Jistě. Ne, už jsem ti jasně řekl, aby jsi zmizel nahoru. Ale madam, já se tedy domnívám, že tady dole má ještě dost co dělat. A vy jste jako kdo? Já jsem... Ten pán z jídelny. To je ten pán, který byl předtím zavřený v jídelně, že ano? Ano, jistě. No. A vy jste? Já jsem... Ta paní z kuchyně. To je ta paní, která byla předtím zamčená v kuchyni. Ano, a tak to taky je, že ano. Tohle je ten pán z jídelny a tohle je ta paní z kuchyně. To představování bychom pro dnešek už měli, že ano? Já myslím, že by si určitě někdo chtěl dát šálek čaje, že ano? Ale čaj je hotový! No, ale čerství chutná daleko lépe! Jdu postavit vodu! Posaďte se! Takže vy jste ta paní, co byla zamčena v kuchyni? No a? Ale vždyť to je přece vaše... Ano, to je ona! Ale vždyť vypadá tak mladě! No dovolte! No. Je to úplně s podivem, že ano, i to je úplně divné, ale je dobře, že jste si toho všiml. Není to od pana Jenkinse opravdový kompliment, vypadáš mladě, to je opravdu. No, víte, ale ten oil of olas, to je zázrak. Každodenní zázrak, no. Co takhle si namazat ještě jeden kelímek, no? To je přece vaše. Ano. Proč vás pořád někam posílá? Pryč nebo nahoru a... No proč? No to víte. Proč? No... Ona mě totiž nemá moc ráda. Ona mě nikdy neměla moc ráda, že jo? Mě tak štveš. Už vypadni, chci si promluvit se svým mužem. S čím mužem? Tak... S tím bychom si chtěli promluvit všichni. Že ano? No jo, ale bohužel to nejde. Nejde. No, bohužel, bylo by to tak krásné. Posledních pár slov, ale ano, ale bohužel. Že to mluvíš, Normane? Normane, chodaj! Kde je ten čaj? Už jsem řekl, že mile rád. Sedněte si. Ráda bych se ho zbavila. Koho? No Normana! Zbavila se Normana, madam, jak můžete něco takového jenom vyslovit? No, úplně jednoduše. Ale teď, proč bychom ho tady ještě chvilku nenechali? Proč bychom ho tady ještě chvilku nenechali? Pocit, že tady poletuje po baráku jako nějaký smrad, mě zvedá. Ale když on už je tak tichý. Nezmizí, tak ho jednoduše vyhodím na ulici. Madam, což pak nemáte ani špetku respektu? Ke komu? K nebohému Normanovi přece. Tak dneska teda určitě ne. Ale právě dnes, madam. Dnes je toho hoden ještě méně než ty jindy. Aha. Dnes jsem měla opravdu špatný den. A co dělá on? Smrdí tady všude a je na právě! Pro boha, to jsem v životě neslyšel. Byla bych je skutečně šťastná, kdybych konečně odešel tam, kam patří. Kašok? Jo, to mám. Víš co, bude úplně nejlepší, když teďka půjdeš tady s panem Jenkinsem a nabídneš mu ještě trochu čaje. Ve všem tom čaji, co jsem dnes vypil, by se dala plavit válečná loď. No jo, je správno. A co takhle? Pár kapek sherry k snídaní, co? Výborný nápad. Proti tomu bych nic nenamítal. Není trošičku brzy na sherry? Ale prosím vás, ty hodiny jdou hrozně pozadu. No, ano. Tak v tom případě bych skleníčku nebo tři. No, tak. Prosím. A buďte tak laskav a mezi tím pro mě vyhledejte paní Svonovou. Ano, za ní jste, děkuji. Nebojte se. Děkuji vám. Proč se ten pán hledal? Ale on tě vůbec nehledá a proč tenhle ten pán hledá mě? Ten hledá mě. Já vás, pane, nehledám. Ne, a koho asi hledáte? Teď jste se ptal po panu Svonovi. A on se ptal po paní Svonové.
Ale vy nejste ten pan Svon, kterého hledám. No vidíš, a ty nejsi ta paní Svonová, kterou hledal on. Ptal se po mé matce. Tvojí matce? No jo. Vy se taky jmenujete Svon? Ano. Takže to je ten pán ze zdravotního oddělení. Jo, to je přesně on. Ten, co tady dopoledne vystříkává tu neskutečně nakažlivou chorobu. To je přesně on! A co chtěl proboha po tvojí matce? Vydezinfikovat? Vydezinfikovat. No jo. Maria, kdo je tohle? Tohle? No to je nikdo. To je abrakadabra! To je přece pan Svon. Ale jistě, že je to pan Svon. Proboha, co se s ním stalo? No nic, tak trochu naletěl na dveře. A to, že je tady v županu. Ten už měl na sobě, když jsem přišel. No, vidíš. Cože? No tak, chtěl si obléknout něco jiného. A co? No, občas si ode mě něco půjčí. Něco od tebe? No tak, každý má občas chuť se vyparádit, že jo? Jsem strýček George? Ale jistě, že to je strýček George. Nestydíš se ani trochu? Stydět se a proč? Já jsem věděla, že se stane něco strašného, když začneš, nebo vlastně přestaneš kouřit fajfku. Fajfku? Ale paní Svonová, přece nemůžete odvozovat stav vašeho manžela od skutečnosti, že váš strýček přestal kouřit fajfku. Ale strýček George fajfku nikdy nekouřil. Vždyť si hrál rugby. Paní Svonová, nejsem toho názoru, že je rugby strýčka George v této souvislosti nějak podstatné. Ale strýček George rugby nikdy nehrál. Ale jste si jistý, že se jmenujete Svon? Ano! Jak jsi mi tohle mohl jenom udělat? A co jsem ti udělal? Jak si myslíš, že by, jak jsem teďka na všechno přišla? Tyžiši, a na co jsi přišla? To, že jsi transvestita! Má Erik bratra? Nemá. My už jsme připraveni, že bychom... kde je mladý pan Bassett? Mladý pan Bassett už odešel a vy můžete také. A má strýček George ještě jednoho bratra? Ano, měl. Dvojče. Aha, dvojče. No, co tady děláte? Můžete jít. Takže to byl strýček Norman, kdo kouřil fajku a hrál rugby. A myslím, že potřebuji o dost větší bloček. No co tady ještě děláte? Já chci mluvit s panem Bassettem. Pane Bassette? Ano, jsem tady kvůli tomu telefonu z rána. Aha, takže vy jste ten telefon! No jo, to je přesně ona. Promiňte, prosím, že jsem byla předtím tak nezdvořila. Nezdvořila. Ale vůbec ne, ona ti ta slečna nemá za nezdvořilou. Velice ráda vás poznávám. No. To je opravdu milé překvapení, já jsem si myslela, že vás uvidím až sobotu v kostele. No jo, v kostele, tamhle za rohem je kostel, jsou kytičky, lidičky, zvonečky, když tam juknete, tak... Já už tomu rozumím. To už je stanovený termín. No, tak já bych řekla, že stanovený termín je. No? No víte, já nevím, jestli se budu moc zúčastnit. Prosím. Už něco mám. A ví o tom Norme? Jo, ví o tom Norme. A je to tak důležité? No tak se to důležité, ne? Jo, je to důležité. A proč? No, vždyť ho to zničí. Koho? No Normena. Normen umřel. Jak to může takhle bezprizorně někdo vypustit do světa? A teď je to tak? Jo, tak je to! A co je co? No, teď je to přece jednoduché. Vození za ručičky, velká láska, co hory přenáší. A pak najednou... Umřel. Prosím. No určitě ho jako pytel hodíte do škarpy. A prosím. To teda musím s ním souhlasit, to je teda pěkně bezcitný. A určitě už máte i někoho jiného. No tak pane Thompson. No tak se jmenuje. Mám skutečně pocit, že bych měl přijít někdy jiný. Ráda bych to dnes ukončilo. Víte co? Vy teď půjdete.
tadyhle do jídelny a zamyslíte se nad svým stanoviskem. Ale nad čím bych se měla zamýšlet? Přestaňte mektat a běžte do mě. Já sem nechodím, abych se nechala urážet. A kam si proto asi chodíte? Hrozná ženská. Jasná. Ale Norman si nic lepšího nezasloužil. A jo, máš pravdu. Byla bych ráda, aby vypadla. A s ní taky Norman a ten pitomec ze zdravotního úřadu. Tak toho bych se taky rád zbavil. Hodně o čem promluvit, sami a vplyv. Vážně? A o čem? O tvojí matce. O jeho matce. O mojí matce? Jo. A jejich velkých ňadrech. Normene! Norman umřel. Já jsem zapomněl Richie, Normanův synku. Jsem zaneprázdněn, dále mám šery. To vůbec nevadí. Hrozně se omlouvám, pane Jenkinsi, ale na chvilku si ho půjčím, hned vám ho zase vrátím. Normane, situace začíná hořet. Začíná? Klápolá. Musíme se zbavit Jenkinse. A jak? Ten nevypadne, dokud mu nevyčarujeme paní Svonovou. No. A ještě navíc sežral skoro celý šery kola. Celý? No. Já chci do postele. Srejdo! No, díky bohu. No. Vstávej, Srejdo. Srejdo, vstávej. Vstávej. Tak. Už je to. No. Co to děláte s panem Svonem? Aby dostal trošku barvy do tváříče. No, on tady Richie říkal, že je trochu bledý. Je úplně bílej. Tak by nejdeš rovna natáh bačkory. No. Víte, já teď, jak jsem byl tam v kuchyni, tak jakoby se mi rozsvítilo. Mám asi něco spadlo z hadnice na hlavu. No. Ne. Ta paní předtím, to byla vaše ovdovělá maminka. Já si nemůžu pomoct, ale na to, aby byla vaší matkou, je prostě příliš mladá. No jo, tak to si nemůžete pomoct správně. Ona to totiž je jeho macecha. Macecha? Ano, macecha. Víte, moje skutečná maminka zemřela, když jsem byl ještě v pubertě. A můj otec? Sefon Obec. Se znovu oženil. Ach, taky jistě. To ostatně vysvětluje ten nedostatečný respekt k vašemu tatínkovi. Jsem rád, že to aspoň něco vysvětluje. A jak tedy zemřela vaše pravá maminka? Tak ta... No, tak na tu... Spadl chácený strom. Na Petticoat Lane. To je strašné, no. Strašné. Ano, jeho otec už od té doby nikdy nechtěl kácet stromy na ulici. Víte co, dejte si ještě trošku šery. Ne, děkuji. Tři už mi naprosto stačí. Já bych měl raději vyrozumět svůj úřad. Ano, to byste asi raději měl. Ne, to byste vůbec neměl! To nechcete udělat. Máte pravdu, já to nechci udělat, protože nemáme žádné zprávy o paní Svonové. No, tak. Je někde příliš pravději sdělím se někomu. Ano, to bude úplně 100% nejlepší. Ne! Ne, to vy udělat určitě nechcete. A já musím. Ona už je na cestě. Skutečně? Ano. To mě ale velice těší, pane Tomsne, to mě těší. No a jí zase velice potěší, že na ní počkáte s šálkem čaje. Ano, to mohu udělat. Ano. Už je na cestě. A pane Tomsne, ano. Vaše ta pračka vydává takový divný pískavý zvuk. Ale já jsem nevěděl, že... Vy jste takový odborník přes pračky, no tak. No určitě se na ní podíváte a třeba ji opravíte. Dobře. No, prosím. Tady. Jak se asi tak Jenkins setká s paní Svonovou? Lindu se tím nepodaří přesvědčit. No to ne. A proto musíme probudit tady strýčka a...
dáme mu nějakou paruku, šaty, půčochy, no a prodáme ho jako Lindu. No, paruku, šaty, půčochy, jo, potvrdu, korzet, no. A teď jsi zašílel. Strejdu prodat jako svoji manželku? Ale ona není můj manželka, chápeš to? Já jsem přece Thompson. No je potom Svon? Nikdo, ten je mrtvý! Ježiši Kriste. Musíme ho schudit, co je s tím salmiakem? Žádný nemám, mám jenom tohleto. No. To je včerejší kočičí písek. Tyhle to vypadluje oči! Moc jsem s tím. Dej mu tam tu hlavu. Co tady pro boha provádíte s panem Bassettem? Pane Forbrighte, my jsme mysleli, že když to uděláme sami, tak ušetříme na pohřeb. Prosím. No jo, tak bylo by to rychlejší, že jo? Oni odpoledne přijedou po kraláři. Pane Bassette, hozem do popelnice. To určitě není způsob, který si váš tatínek představoval jako rozloučení s tímto světem. Vidíš to? Já jsem ti říkal, že se mu to nebude líbit. Tak jo. Může, pane Bassette, už je čas pro vašeho otce? Ne, to není. Pojďte, položíme ho na jídelní stůl. Ne, takhle nesmíte položit. A proč ne? Protože. No, protože my dneska večeříme. Dobrý nápad. Prosím. No, jakože je dobrý nápad, že se to tak hezky všechno sešlo. Ano, no, ona totiž tady Richieho maminka obvolala pár známých, rodinné příslušníky a bylo by přece zvláštní, kdybychom jako hlavní chod podávali tady. No, to bylo divný. Pane Bassette, myslím si, že nejvhodnějším řešením pro všechny zúčastněné bude, když si tu mrtvolu odvezu do pohřebního stavu. Ne! Gentlemani, prosím vás. Ne, nesmíte si tatínka odvést, dokud mu zbytek rodiny nevzdá poslední postu. Zbytek ano, rodiny? Ano. No jistě, všichni se s ním chtějí ještě rozloučit, například... Babička Sally. Babička Sally, že? A nebo také... Sestra Rosemary. A taky ještě... Malý bratříček Bertie. Bertie Bassette. Víte, můj otec ve své závěti řekl, že chce, aby se s ním všichni ještě naposled rozloučili. Dobrá, tak odnesu všechno nahoru. Ano, díky. Budete tak laskav a odnese to všechno jeho věci do jeho starého pokoje? Nazdárek! No, prosím tudy. Ty pitomí dveře! Ty pitomí dveře! Já je nesnáším, já je nenávidím. Můžete je pozbít rovnou s tatínkem? Pane Bassette, dveře se pozbít nedají. No ano, to vidíme a proto je zavezeme rovnou do krematoria. To nemá smysl. Ten ani kdyby chtěl, tak nebude hrát svoji manželku. Máš pravdu, alespoň někdo z nás má rozum. No, díky. Hold plán, že strýček bude hrát, my to musíme nechat padnout. Máš pravdu. Budeš jí hrát ty? Já. No jo, víš co, je to úplně jednoduchý. Vezmeš si nějaké oblečení, tady paruku, no, tomu si vezmeš nějaké punčošky, hlavně nesmí zapomenout podprsenku, a venku je trošku zima, tak si vezmeš klobouk nebo kabát a všechno bude v pohodě. Prosto se šílel. Ježiši, pamatuj na svoji Brendu, ta ti taky nepozná. Ježišmarja, Brenda? No. Vlastně jsem navrhl, že bych přišel zase někdy... Teď! No, ale my ještě máme hosty. Ještě máte hosty. No, ne. Ještě hosty. Máš na to 5 minut a pak s touhle bandou vlastnoručně vyrazím dveře. On stejně Norman už chtěl jít. No, že jsi chtěl jít. Jo, chtěl jsem si oblíct něco pohodlnější. No. Ben! Paní, nevím, kdo jste, ale moji práci mi tady rozhodně neusnadňujete. Já jsem Normanova domácí. Nebojte se, Norman bude pryč, než se nadáte. No, tak to je slovo. Dovolíte, prosím. Ale samozřejmě. Kam s tím vlastně jdete? Nahoru do ložnice, splnit Normanovo poslední přání. Poslední přání? Ano, uložím ho do postele. A pak ho opustíte. Pak půjdu.
Vy bezcitná couru. Ale ne, ona chtěla říct vy jedna... Běžte. Jsme hned hotovi. Dobře. Doufám, že to mladý pan Vace zvládne. Tento ďák bude muset zvládnout. No, myslím si, že je víc šokován, než si chce přiznat. Víc, než by sám řekl. Jaký šok? Ale nic, vůbec nic, co by tě mělo zajímat. Umřel otec pana Paseta. Jeho otec? Ano, dnes ráno. Pro boha, Norman nic neřek. No jo, tak Norman nic neřek, no, ani slůvko přes jeho rty nepršlo. Nic. A kdo jste vlastně vy? Jmenuji se Forbright. Pohřební ústav, klid a věčný mír. A proč tedy nejste v Battersea? Battersea? To je v pořádku. On tady, starý Baset, byl včera na návštěvě. No. Rozumím. Chudák Norman. Jo, jo, chudák Norman. Po tom, co všechno protrpěl. A na co vlastně umřel pan Baset? Na anglickou nemoc. Na anglickou nemoc? No jo, rachitis, že jo, přišel tak náhle. Ale z rachitidu musel přece delší dobu ležet. Taky že ležel, no jenže pak se přidal záškrt a žloutenka. Aha, tak proto tady ten okresní hygienik stříkal. Přesně. Chudák pan Basev měl za sebou strastně plnou cestu. Ano. A kde je vlastně teď? Kde je kdo? No pan Basev. No tady je. No jo, on je tady. Všude, s námi. Ale kde je jeho mrtvola? No tady leží. To není strýček George? To byl strýček George, no. Teď je to starý pan Base. Ale žloutenka a záškrt jsou vysoce na každivé nemoci. Ale to nevadí, my jsme očkovaní. Ale vy mi nerozumíte, to všechno mění. Co to mění? No už nemůžeme déle čekat na rodinu Basetovu. Jak nemůžeme? No při infekčních chorobách máme jiný postup. Jiný postup? No ostatky pana Baseta musí být hermeticky uzavřeny a okamžitě odvezeny na pitvu. Na pitvu? Bez odkladu, nepřivezu svoje věci s sebou. Ne, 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 to nesmíte. Musím odvést jeho ostatky okamžitě do pohřebního ústavu. No tak ale napřed bychom se snad měli zeptat, co by chtěl Norman. Ano, to je výborný nápad. Co chce Norman? Nerad bych byl netaktní, ale myslíte si, že to má ještě nějaký smysl? No to teda má. No ale v tomhle stavu už nemá co říct. Počkejte, vy chcete odvést tělo tohohle nebohého muže na pipu bez toho, abyste se vůbec zeptali, co by chtěl Norman? Ano. Ano. Vy bezpětní kretino! Ne, ona chtěla říct, že... My pijeme víno, tomu srdečnímu nářezu, co nám tady dneska všichni dávají, že jo? Tak, prosím, tudy. To je hnusák. Děsnej, musím s tebou souhlasit. Víš, hele, ohledně toho našeho rozhovoru... Zvusí nějaký pěkný a... Co jsi to teďka říkal? Vezmu si nějaký pěkný hadry. Pěkný hadry. No jo, tak jsem si říkal, že si pokecáme, že jo, a pak si zajdem trošku hodit škrpálen. Počkej, ty si chceš jít hodit škrpálen. No jo, a pak večer nějakou tu čuňačinku, co? No nic, stričku, musíme tě dostat z palební čáry. Tak, pojď. Ty bláho, jsi těžkou člověče. Ne, ne, tam nemůžu. Do ložnice taky ne, no. Nahoru, tak. Botný. Počkej, ať mi nespadneš. A jdeme. Hop. Opatrně. Mama. Dobrý. Pane Thompson, co to čertu vyrádíte s chudákem Basetem? No já... Zkouším, jestli se tam vejde. A vejde? No... Nevejde. Budeme si psát
Větší číslo. Větší číslo. No jo, chtěli jsme pohřbít ty dveře. Pane, to už ne. Vaše pračka z komíra. Teď začala pěnit. Jdeme. Nechcete raději vytáhnout pana Baseta? Nechci, jen ať si zvyká. Stečné Česinkurová. Dobrý den. Prosím vás, pomohla byste mi s tím venku? Samozřejmě, jdu napřed. Dobrý den. Ani bych neřekla, vy jste pan Thompson? Ne. Pan Slon? Ne. Pan Basse? Ne, jmenuji se Forbright. Pane Forbrighte, jmenuji se Kautrová. Paní Kauprová. Slečna Kauprová, jestli mohu prosit. Jsem vedoucí oddělení kontroly sociálního úřadu a domnívám se, že pan Jenkins zde strávil celé dopoledne. Jenkins? Ano, měl zkontrolovat pana Thompsona. Pan Thompson je momentálně v jídelní kuchyni s nějakým pánem ze zdravotního úřadu. Přestaň mechtát a raději prsta, díře! Pane Thompson, tato dáma, která právě přišla, by s váma ráda hovořila. To je svatný, můžete jít. Vypadáš dobře! Co prosím? Co prosím? Na tohle bych nikdy nepřišel. Na teď to bude jako po másle. Jako po másle? Hele, a nemyslíš si, že jsou... No však víš, no hoď. Hele, ale choď moc blízko, jsou ti vidět fousy. Pane Thompson! Pane Thompson, no to je prča! Ježiši, hele, ale oni jsou fakt jako první. Abychom se vzájemně představovali, tak už asi nemá moc smysl, že? Pane Thompsone, co to teď mělo být za pokud? No, víte, já... jdu rád s dobou. No to jsem si všimla. Já poslední dobou jsem vystaven velkému tlaku. To pro vaše chování není žádná omluva. No to samozřejmě není, ale já poslední dobou hodně trpím. Trpíte? Ano. Turetovým syndromem. Turetovým syndromem? To je nekontrolovatelná potřeba lidem kolem sebe nadávat a urážit. Ano, správně, pane Jenkinsi. No a v poslední fázi Turetova syndromu už postižený neví, jestli dotyčného pouze urazil nebo i fyzicky napadl. No to je mi nadělení. Ano, občas to bývá. Velmi nepříjemné. Tedy, pane Thompsone, já jsem četl poměrně dost lékařských zpráv na tohle téma, ale o tom nebyla nikdy ani zmínka. Ale je to pravda! Hele! Pane Thompsone! Zase! Drž to opaču a raději mi podrž! Prosím, tisíckrát za prominutí. Pokusím si dát pozor nejen na jazyk, ale i na ruce. No, kdybyste byl tak laskav. Jenkinsi, možná byste mi mohl vysvětlit, proč jste nepřišel na naše poradu o desáté? Proč jste stále v tomto domě? Celý od hlavy až k patě. Odpělý od prachu a ještě bohuji od čeho. A táháte všude sebou tu kořálku. No, no ale on vám, pan Jenkins, přece nemůže všechny ty otázky zodpovědět najednou. Dejte mu trošku času. Pane, mám už tuto domácnost nějakou dobu pod kontrolou. Nějakou dobu? Přesně tak. Smím vás tedy poprosit, abyste přestal rušit mé šetření. Zajisté. Tak, Jenkinsi, podařil se vám dostat podpis pana Slona na žádost podpory bydlení pana Thompsona? Ne, pan Svon tady totiž nebyl. A kde je? Umřel. Umřel. Ano, on bohužel umřel. Opustil nás dnes časně z rána. Takže pan Svon je mrtvý. Ano. Bohužel. Je to tak. A ještě někdo zemřel? Ne, vůbec nikdo jiný tady neumřel.
tedy až na pana Basseta. Pane Basseta? Ano. Pan Basset nás opustil přesně, stejně jako pan Svon. Děkuji vám, pane Jenkinsi. Ano, pan Basset totiž spadl ze stromu. Norbert Basset, ten dřevorbec, spadl ze stromu. Ano. Ano, on chtěl před zimou zatrénovat a, jak jsem říkal tady panu Jenkinsovi, urvala se s ním větev a umřel. Aha. A ještě nikdo umřel? Ne, vůbec nikdo. A kde je paní Bassettová? Vdova po Normanu Bassettovi? Tak ta je... Mám pocit, že ji pro jistotu zavřeli. Mám to co dočinění s ročním obdobím. S jakým ročním obdobím? Její měsíc stojí v Uranu. Astrologicky viděno. No víte, ona... Paní Bassettová, když se to dozvěděla, tak jí to hrozně vzalo. Jistě. Ona hlavně totiž, když je zavřená, tak pojídá tapety. Se okamžitě rodič. Tožiž to je ona ušet. Nedomnívám se, že by to byl ten nejlepší okamžik pro rodinný rozhovor. Prosím. Samozřejmě. A vy jste kdo? To, no, tak tahle ta dáma patří k tomu pánovi z jídelny. Nemáte už fakt dost toho stříkání? Co prosím? Ne, víš, oni zapomněli ještě na rohy. Vyhodě, no co si to dovolujete, paní? Jste šlo kouprová, pomyslete na jí Uranus. Jenkinsi. Ano. Děkuji vám, pane Jenkinsi. Slečno kouprová, mějte na paměti, že tato dáma měla příšerný den. Jistě. Ano, chudák její muž. Co je s mým mužem? Nic! Vůbec nic, jenom takové malé smutné nic! Jaké smutné? To, co se stalo vašemu panu manželovi. Ale chlip! Je to naprosto normální! Máme naši soucit. Chcete mi tím naznačit, že jste v obraze ohledně jejího muže? Ano, Jenkins mi o tom, co si vyprávěl. Jenkins evidentně o tom vyprávěl všem. Musel to být pro ně strašný šok. No, to bych řekla, ale jak jste se o tom dozvěděl vy? Pan Svon zavolal k nám do úřadu a chtěl o tom podat zprávu. Podat zprávu? Já jsem myslel jenom tak jako nejnovější stav věcí, víš? Nejnovější stav? O stavu vašeho manžela. A to teďka jako mají všichni vědět. No ne, tak já jsem myslel jenom takovou malou upoutávku v novinách, víš, na zadní straně. Malý sloupeček, nic víc. Je úplně jedno, co si pomyslí lidi. Pokuste se zachovat klid. No. Ano, jistě. Ono totiž, situace je to poněkud neobvyklá, ale jinak je ten postup naprosto standardní. Nikdo tím není pobouřen. Mému dědečkovi se dokonce stalo něco podobného. A jistě, a dříve to bývalo jeho povolání. Čím dříve se s ním smíříte, moje drahá, tím lépe pro vás. Váš muž je mi v lepších rukách. Ježíši, tak se tak nerozčiluj. A jak by tohle vůbec můžeš říct, ty starý uchyle? Uchyle, no tohle si vyprošuju. Paní Svanová, vy nám máte ještě hodně co vysvětlovat, stričku Georgi. Stričku Georgi? Tak otevřete už ty dveře nikdo. Ne, my když budeme potichu, tak oni možná odejdou. Ježíši, ne, to nemůžete. Dobrý den. Norman. Norman Bassett? Ano, já jsem Brenda. Brenda? Brenda? Ano, Brenda. Norman Vastoubejka. No, prčit. Norman, co? Vy jste paní Svonová. Ne, slečinko, nejsem. Pan Svon? Ne, já jsem pan Thompson. A tohle to je pan Jenkins. A naši slečnu Kauprovou to už jste stačila poznat. Pane Thompsone. Ano, tak to je přesně. Pan Thompson. Pan Jenkins a slečna Kauprová. Dobře, já jsem tu kvůli Normanovi, nepřišel do práce, chci s ním mluvit. No tak to... Tak to bude nejlepší, abyste se nejprve posadil. Ne, ona nebude sedět.
Víte, co bude úplně nejlepší? Když teď půjdete pěkně domů a my vám to všechno zítra pěkně povíme. Chci! Dělala jsem si velké starosti. Norman povídal do telefonu takové divné věci. Chci s ním okamžitě mluvit. To bude právě nejlepší, Brando, když se nejprve posadí. Já jsem ale říkal, že si sedat nebude! Říkala jste, že jste snoubenka Normana Bassetta? Ano. Normana Bassetta bydlícího na této adrese? Ano, máme se v sobotu brát. Je tady? Ale on už je ženatý. Už ženatý? Tedy spíš byl ženatý. Ale to musí být nějaké nedorozumění. Ano, přesně tak to je. Nějaké nedorozumění. Tak pojďte tady. Žádné takové. V mých aktech to stojí černé na bílém. Norman byl už několik let ženatý. Tak. No, nedal by si někdo šálek prima čaje, co? No. Že... Tak asi ne. Protože ona o tom nevěděla? Jistě, že jsem o tom nevěděla! Co pak bych se s ním zasnoubila, kdybych věděla, že už jednu ženu má? No, v podstatě je to už jeho druhá žena. Ale ne, vůbec nic takového! Ano, ta jeho první totiž byla zabita padajícím stromem. Na já tomu nemůžu uvěřit. No, já vás chápu. Kdo by to byl? Do Normana řekl, že ano. No, no, tak. No. Pane Thompson, bylo by nejlepší, kdyby někdo vyrozuměl syna pana Normana o tom, že se tady objevila tato dáma. To se mi nezdá dobrý nápad! Syna! Úplně nedobrý nápad! Syna! Kousek koláče, prima čaj, něco co? Víte, Brando? Tak ne. Norman má malého Frankíka. Já jsem ale říkal, že si sedat nebude. Vždyť právě utrpěla šok, člověče. No ten jsme utrpěli všichni. Víte co? Bude úplně nejlepší, když teďka pěkně půjdete domů a všechno si zítra povíte s paní Bassettovou. Paní Bassettovou. Ale já jsem měla být paní Bassettová. Oni mají takový kůj závojí. A je to trošičky. Vidíčka. My už máme zapasené závodky. A co já budu dělat se všema těma kytkama? Co ještě neví, že je mrtvý člověk? Ze stromu na zem. Ano. Tak se podívejte, co jste udělali, mi stará kračko! Pardon, prosím, za prominutí. Tak ji odveďte do koupelny. Ne, já ji odvedu do jídelny. Potřebuje si dát pořádnýho panáka. Panáka? No jo, to si dáme všichni. Tak, pojďte prosím tudy. Děláme na stromě. Ještě trochu trénoval. Na co trénoval? No na své povolání. Chcete mi říct, že Norman trénoval na stromě prodávat boty? Ne, to byl... Kožený strom! Strom obuvníku! Strom obuvníku. Pane Fodrajte, co to má znamenat? Jedeme pro mrtvolu, abychom ji odvezli otamžité pitvě. Jakou mrtvolu? Nebohého zesnulého Normana Bassetta. Leží tady v truhle. Pan se zdravotního to určitě rád nevidí, že ano? Pan se zdravotního? Jenkins? Co se tady celou dobu dělo?
Chtěla byste kompletní zprávu? No jistě, že kompletní. Myslela jsem si. Takže, když jsem přišel a dnou trpící pan Thompson podepsal ty formuláře neschopnostní ducho, tak pan Svon tady nebyl, aby potvrdil, že pan Thompson tady bydlel. Přestali mě ale jeho schovance Richieho Čičího, ale já z hlubého ani překvěl. Potom jsem hledal pana Svona na střeše, jenom proto, abych zjistil, že tam není. Tak jsem se zase vrátil dolů a zjistil jsem, že onen dotyčný mezi tím časně z rána na následek pořádné karamboláže se solidními dubovými dveřmi. Potom jsem měla přijít paní Svonová a tím byste byla skoro všem v obraze, až na tu krátce obdobělou macechu Richieho Čičího, která požírá tapety, když její měsíc a toho jejího zabitého bigamisty, který spadl z koženého stromu, když chtěl tak narychlo před zimou uříznout pár větví. Ne, co to děláte? To nemůžete! Ale pane Thompsone! Já se vám, že při infekční nemoci musíme tu mrtvol okamžitě odbýt do nemocnice! Ale já jsem vám říkal, že nikam nepojede! Nepůjde nikam! Pane Thompsone! Infekční nemoc? Vy jste ale říkal, že pan Bassett spadl ze stromu. Nebyla to žloutenka a zář! Ano, to jsem říkal, ale... Ono se mu z té žloutenky zatočila hlava a tak spadnul. Takže musíme nemocnit. Chudák pan Vasek, taky mohl zůstat doma v posteli. Podívejte se, co jste udělal. Vidíte, co děláte, teď tam spadnu. Při všech svatých. Víte co, pane Jenkinsi, úplně nejlepší bude, když teď vezmete sležku Kauprovou, ukážete jí vaši pračku, já jsem tam za 3 minuty za vámi. Pane Thompsone, mě vaše pračka vůbec nezajímá. Nech mě ještě máknu! Ježíš, si ty máš ale krásný dolečer! Já jsem vám říkal, že nikam nepojede. Nepůjde nikam! Já ho musím odvízt! On se vám, že nikam nepůjde! Se podívejte, co děláte! Snažím se dělat svojí práci! Jestli tohle je péče, kterou si ten chudák zasloužil, tak si radši najdi jiný institut. Už to mám tak akorát dost, jste pro mě propuštěn. Vy mě nemáte co propouštět. Běžte od něho pryč. Ježiši, co tady děláte, běžte zase zpátky. Můj milovaný Norbert. No jo, ono je ještě dost ryb v rybníce. Byl tady. No, to byl. Tak, nahoru s ním. Tak. Kdo je to? To, no, nikdo. To je tělesná schránka Normana Bassetta. Musí to být? Spamatujte se! No jo, zmuž se, Brando! Rychle s těm odjete, nesmí vidět, co je po těm hadem. No, on je totiž Norman... Stůjte! Co je zase? Nikam nepojede. Ježiši, děkste! Zabijte mě! Nemocnici u svatého Tomáše. No tak to ale až za pár hodin, že jo? Do krematoria. Do krematoria! Ježiš. Pane Thompsone. Jeďte. Nemám v úmyslu tady strávit celé dopoledne koukáním se na Jenkinse, jak se patlá s vaší pračkou. Vám se to nelíbilo? Kdy se dorazí paní Svonová? No, paní Svonová... no... Nazdáre! Jo, ta už je tady! Bylo mi řečeno, že se mnou chce mluvit nějaký pan Jenkins. Ano, ale nejdřív napřed pěkně, po pořádku. Tato dáma je paní Kauprová, slečo, pardon, a tato dáma je moje domácí paní Svonová. Slečna Kauprová? Ano. Já jsem si něco zapomněla nahoře. Ne. Vůbec. Vlastně jsi si nezapomněla. Slyšně. Doufám, že na ní máte ještě garanci. To nebude problém, já ji kupoval ve slevě. Mám pro vás výbornou zprávu. Skutečně? Ano. Dorazila paní Zvonová. Výborně. Ano, tam. Aha, jistě. Paní Zvonová. Ano, to je ona. Aha. Těší mě. Jistě. Tak,
Víte, nebudeme vás dlouho zdržovat, máme jenom pár otázek týkajících se vašeho nájemníka, pana Thompsona. No, no jo, spadla na něj těžká beta. Těžká. Ano, jistě. Chápeme, že máte plné ruce práce. No to víte, já musím gruntovat, vařit čaj pro děti. No, připravit pohřeb, že jo. No, no. Jo, no, no, no. Angažovat restaurant. Tak, no. Jistě, tak tedy, jak už jsem řekl, potřebovali bychom jenom vaše potvrzení ano. Na pár formulářů, které mám. Kam jsem je? Jsem to. Kam jsem je? Dal jsem je? No, no, Jenkinsi, tak dělejte, kde je máte? Na půdě. Na půdě. Hůř na střeše. Na střeše? Ano. Já jsem je tam nechal, když jsem vedal pana Svona. No tak to by asi bylo. Ne. Já bych tu věc ráda co nejrychleji vyřídil. Takže Jenkins skočí nahoru a vezme aktovku. A my tady na ní počkáme. Já prosím. Ne, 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 ne. Vy tady zůstanete s námi. No, ale někdo mu musí podržet žebří. Radši. V tom případě půjdu já a vy oba zůstanete tady. Dobrá, očekávám vás se zatajeným náručím a otevřeným dechem. Řekni si tak pohněte kostrou. Až po vás lečno, naposled, co jsem ti pomohl. Tahle ta ženská nás může klidně dostat do kriminálu. Ale to já vím, prosím tě, nandej si tu paruku, protože se nebudu za chvilku vrátit. Nebej, ne, nebej, nebej, si tu ne, paruku. Ne, ne, ne. Ale náču. Ano, co to máš na sobě? No, to je nacvičení. My s Erikem, no, každý ráno děláme 20 minut no. Aerobiny. No, jo. No? Ne? Ale máš na sobě moc pěkný ženský šat. Ale pohodně to má na jahu taky. Jsou starý hadry, to nestojí na řeč. Jestliže je Erikův strýček Norman také šatovým fetišistou, pak to ovšem všechno vysvětluje. Já už vím, co tady za mými zády děláte. Cože? Co? Já už vím, co tady provádíte. Lindo! Počkáte, až odejdu do práce. Pak se navlečete do těchhle z těch hadrů a společně se spolu procházíte před zrcadlem. Ale... Jo, to je přesně to, co tady za tím zahrnělám. Já to věděla. No, tak jsem si zkoušel dámský hadry, no. A teď ke stričku Georgeovi. Ten to ale teď přiznal. Ne! Pár těchto mechanismů mi ještě není až tak jasných, ale jedno je jisté. Čím dříve se Erik vrátí ke své fajce, tím lépe. Sedněte si. A teď do toho zamáčíš ještě Normana? No jo, teď do toho ještě tady namáčím Normana. Ne, ne, já s tím nemám nic společného. Ty tady stojíš, navlečený tyhle. A všechno se to odvažuje zapřít. Lindo? Připrav se na pěkný šok. To nemůžeš, to nedělej! Erik už 2 roky podvádí sociální úřad a dneska mě donutil, abych se navlíknul do těchto hadrů a místo tebe podepsal nesčetný falešný žádosti. No tak, ta pohádka o aerobiku se mi teda líbila mnohem víc. Normene, jak je to vlastně s tebou? No, Normene, tak už konečně přiznej ty svoje... Malé slabůstky. Malé slabůstky. Pane Kůžile! Dámy, jde pozor! Co se to děje? Pane, vlastejte! Průvá přibouchl střešní okno a Jenkins je tam teď nahoře na střeše zavřen. O bože! Držte se hrama, Svado! Paní Svonová, asi vám našla toho několik taše. Ale to vůbec nevadí. Paní Svonová? Ano. No s vámi jsem nemluvila. No ale mluvila.
Já myslím, že nemluvila, nebo jo? Normálně se mýlím, ale mám pocit, že mluvila. Vždyť ji teď právě oslovila. Mluvím tady s paní Svodou. No, prosím. Paní Svodová. Paní Svodová! Trhnou svod parmezát jedni! Normene, ty potřebuješ lékařskou pomoc! Čím dřív, tím líp. Normen. Ano, to je Normen Paset, náš poddajník z hůřejší mansardy. Takže tento muž se převlékl, aby se zahrál paní Svodovou. A dobré dva roky, že? Dva roky, Eriku, jak jsi mi to mohl udělat? Erik? To je tak vypadá. To je Erik Svon, můj manžel. Měla jsem za to, že pan Svon je mrtvý. Co se to tady děje, Eriku? No... To je dost jasné, paní Svodová. Zavoláme policii. Policii? No ano, váš muž během 2 let zneužíval vašeho podnájemníka k trestné činnosti. Eriku, o čem to mluví? Tak já jsem tomu chtěl zabránit. Co se stalo? Odnesl víc rozločit okrova. Vaše důkazy jsou fuč. Jaké důkazy? To máš, Lindo, tak. Ne, Normene, to stačí. Už toho mám dost. Slyšel, Kauprová, já se přiznávám. Cože, ale ty... Vy se přiznáváš. Ano. A co přiznáváš? Víš, Lindo, nikdy jsem ti nechtěl ublížit. Před 2 lety jsem přišel o místo a od té doby jsem... zneužíval sociální úřad a bál jsem se ti to říct, protože jsem věděl, že budeš vyvádět. Eriku! A slečno Kauprová, rád bych zdůraznil jednu věc a to tu, že to všechno od začátku byl jenom můj nápad. Od příchodu pana Jenkinse jsem totiž vydíral tady svého podnájemníka Normena a taky svého strýčka. Ale oba dva jsou absolutně bez viny. No jak vidíte, tak tady Normen není mrtvý. A ani to není dřevorubec, jak by taky mohl, že jo? Nemá ženu ani děti, tedy prozatím. Neexistuje žádný pan Thompson s nohou anebo bez ní. Nejsou tady žádné děti, rodiče, důchodci, vlastně žádná jiná forma života. No a ani tady není žádný kořený strom, ale tak to už jste asi stačila poznat. Víte? Všechny žádosti a formuláře, které jsem vám poslal, tak jsem si vymyslel. No a použil jsem těch nejznámějších triků. Na spoustu z nich jsem dokonce i přišel. A to všechno jsem vlastně dělal, protože jsem nemohl najít místo. Ale úplně to nejhorší, co jsem prodělal, bylo to, že jsem tě musel celou dobu obelhávat, Lindo. Eriku. Já doufám, že najdeš cestu a odpustíš mi. Eriku, s prací nebo bez práce? Když mě miluješ, tak je mi úplně jedno, co jsi. Vážně. Vy si tedy myslíte, že znáte každý trik, který obelstí náš systém? Ano a spoustu dalších. Já doufám, že dostanu polehčující okolnosti vzhledem ke svému přiznání. Vězení je vrhání vaším talentem. Ano, občas se každý musí chopit zodpovědnosti, cože? Co se v tomto domě odehrálo, musíme nechat všichni v naprosté mlči. Pokud by se o tom dozvěděli mass media, tak by náš sociální stát byl nenávratno pryč. No, a jak tomu mám rozumět? Tak, že pondělí ráno u nás nastupujete na úřad. Takže žádná obžaloba? Ne, naopak. Jste přesně ten člověk, kterého jsme hledali. Jakožto inspektora oddělení podvodu. Já? On? Ano, takže srdečné blahopřání a přesně v 9, pane Svone. Ano, budu tam. Normene, to je báječný, ty se v sobotu ženíš a já mám práci, chlapče. No, tady je to aktovka, prosím, tak, tady tudy, za mnou. Já se domnívám, že váš
kožený strom by potřeboval trochu prostřídat.